se tam v konečnosti Deadpool byla usmartována, nejrychleji usmartoval Zulum, dále potom Prixio a City na třetí pozici, na sobě Sharbrook, pardon, je a Prilius. Na sprinterské trati velení Doom. Zulum na druhé pozici. Ty je to Aprilius. Takže Tulum, Aprilius a Sydney vedoucí trojice, dále Sharbrook a dvojice Prezio a Pardonie pole uzavírají. Koně máme v závěrečném obloku před celou rovinou, Tulum má nás zhruba dvou a půl délek před druhým koněm, kterým je Aprilius jokem Jaromírem Šafářem. Koně nám točí do prostoru cílové roviny, Tulum, Aprilius, dále Sydney a Sharbrook na čtvrtém místě. Následuje Trizio a Pardon je 200 metrů před cílem ve vedení stále Tulum, ale zvnějšku se snaží zautočit na vedoucí pozici Aprilius. Tak do to bez dvojice Aprilius, Tulum, Aprilius a Tulum hlava bojí o vítězství v dnešním třetím dostihu. Bude to Tulum na bariéře nebo zvnějšku Aprilius, Tulum nakonec první, Aprilius na druhém místě, Sharbrook třetí. Pardon je na čtvrté pozici, dále potom Sydney a Trizio.